Rozklad. Horská biologická stanice Černý Vrch, Jeseníky. 14. ledna roku 2028. Bouře řvala jako živé zvíře. Sníh byl do oken tak silně, že se zdálo, že chce dovnitř a roztrhat je. Uvnitř stanice bylo teplo, ale vzduch voněl dezinfekcí, starou kávou, potem a strachem, který už nikdo nedokázal skrýt. Bylo jich 6. Jan Novák, virolog, 38 let, muž, který už dvakrát selhal při pokusu o dítě a teď hledal klid na konci světa. Anna Nováková, jeho žena, mikrobioložka, 35, s křehkým úsměvem a očima, které pořád doufaly, i když už neměli proč. Pavel Straka, technik a neoficiální průzkumník, 42, muž s rukama plnýma jizev a hlavou plnou starých hornických pověst. Marek Hruška, hlavní technik stanice, 39, cynik s hořkým humorem a láhví whisky schovanou pod postelí. Doktor Eva Křížová, 56, zkušená mikrobioložka z Prahy, která přijela jen na týden a hned první den řekla Janovi, že jeho teorie o oživlé hmotě jsou nesmysl. Lukáš Luky Novotný, 22letý internista a syn Anina bratrance, který sem přijel na praxi a na zážitky. Pořád se usmíval a pořád věřil, že všechno dobře dopadne. Právě Luky přinesl zprávu, že generátor zálohy má jen na 12 hodin. Eva zvedla obočí. Skvělé, takže pokud to, co tady máme, není jen špinavá voda z dolu, tak nás to tady pohřbí společně s tou bouří. Pavel se usmál tím svým unaveným úsměvem. Ta voda z dolu, to není voda, to je něco staršího. Horníci z 18. století o tom šeptali. Černá krev země. Říkali, že když se jí dotkneš, začne tě hladovět zevnitř. Že ti neukradne jen tělo, ale i vzpomínky. Že tě nechá křičet, abys přivolal další. Jan se na něj podíval ostře. A ty si to přinesl sem proč? Protože jsem si myslel, že je to jen pověra. A protože jsem chtěl, abyste to viděli na vlastní oči. První peripetie přišla ve 3 ráno. Pavel křičel tak, že to probudilo celou stanici. Když vběhli do jeho pokoje, viděli, jak se kůže na jeho předloktí odlupuje ve velkých mokrých cárech. Pod ní nebylo maso. Byla tam černá, lesklá hmota, která se hýbala sama od sebe. Tenké, vlákenkovité výrůstky, které se natahovaly směrem k nim jako hladové prsty. Luky zvracel do odpadkového koše. Eva stála jako socha a šeptala. To není možné. To není nic, co znám. Anna se otočila ke zdi a zvracela také. Jan sáhl po kyselině. Když ji vylil na tu věc, kůže zasyčela a vlákna se stáhla. Jen aby se o chvíli později vynozila jinde, na Pavlově krku. To není virus, zašeptal Jan. To je organismus, koloniální. Přežil 1000 let v uzavřené štole bez kyslíku. A teď? Teď máme těla plná cukru a bílkovin. A my jsme mu dali křídla. Eva se na něj podívala. Co tím myslíš, křídla? Odpověď přišla o 20 minut později. Ventilační systém začal vydávat slabý, bublavý zvuk. Z mřížek v chodbě začala vytékat černá mlha. Ne kouř, ale jemný, mastný aerosol. Ten, kdo ho vdechl, cítil nejdřív pálení v plicích, pak teplo, pak hlad. Luky byl první, kdo to ucítil. Mám chuť na něco sladkého, zašeptal a pak se rozesmál hystericky. To je blbost, viďte, to je jen... Pak se mu začala odlupovat kůže na krku. Mysleli si, že to šíří jen kontakt. Teď věděli, že to létá vzduchem. Druhá peripetie přišla v 6 ráno. Eva najednou prohlásila, že je imunní. Ukázala jim malý řez na ruce.
Kůže kolem něj zůstala růžová, zdravá. Možná moje tělo, nebo ty léky, co beru na tlak, nevím, ale to na mě neútočí. Všichni jí uvěřili. Najednou tu byla naděje. Plán. Eva půjde do laboratoře, vezme vzorky, najde slabé místo organismu. Jan a Anna ji budou krýt přes vysílačku. Marek a Luky zůstanou v jídelně a budou hlídat větrání. Chvíli to fungovalo. Pak Eva přestala odpovídat. Když ji našli v laboratoři, seděla na židli a dívala se do zkumavky s vlastní krví. Ta už byla celá černá a hýbala se. Věděla jsem to od začátku, zašeptala. Hlas byl klidný, ale oči šílené. Už včera večer jsem to cítila v břiše, ale řekla jsem si, že když to budu skrývat, tak třeba najdu řešení. Pro vás, pro Anu, protože ona si to nezaslouží. Anna k ní přistoupila. Evo. Eva se usmála. Neboj se, už to skoro nebolí. Jen je mi tak hladovo. A ty voníš tak hezky. Pak se jí rozestoupila hruď. Ne jako v hororu z filmu, ale pomalu, jako by někdo roztahoval zip. Uvnitř nebylo srdce. Bylo tam něco černého, co pulzovalo a natahovalo se po Aně. Marek vystřelil hasicím přístrojem. Prášek jí zahalil. Eva křičela. Ne z bolesti, ale z vzteku, že to prohrála. Naděje v podobě imunity byla lež. A ta lež stála život. Třetí peripetie přišla za soumraku. Zůstali 4. Jan, Anna, Marek a Luky. Bouře venku trochu polevila, ale generátor už jen vrčel a světla blikala. Anna seděla na zemi v jídelně, ruku měla na Janově koleni. Pamatuješ si náš první tanec na svatbě? Zašeptala. V tom starém mlýně u řeky pršelo jako z konve. Jan přikývl. Viděl to před sebou. Anu v bílých šatech, bosou v blátě, jak se směje a šeptá. Vždycky tě najdu. Najednou se ozval zvuk z chodby. Mokré, plazivé škrábání. Luky vstal. Já to zkontroluju. Nech to být, řekl Jan ostře. Luky se usmál tím svým mladickým úsměvem. Hej, já jsem tu kvůli zážitkům, viďte. Vešel do chodby. O minutu později se ozval jeho křik. Krátký, pak přešel v bublavý, mokrý zvuk. Když vběhli, viděli Lukyho, jak leží na zemi. Polovina jeho těla už byla černá kaše, ale druhá polovina, ta, co ještě byla lidská, se pohybovala. Ruka se natahovala po Aně. Ústa šeptala. An, no, pomoz mi. Teď už jsme jen my 3, řekl tiše. A já už to cítím v břiše. Od rána. Neříkal jsem to, protože jsem chtěl, abyste měli aspoň chvilku naděje. Třetí peripetie. Poslední zdravý člověk byl už dávno nakažený. A teď to přiznal. Anna selhala jako další. Její kůže se začala vlnit. Oči zůstaly jasné. Jan, nechat mě odejít jako člověka, prosím, jako tu Anu z deště na svatbě. Jan sáhl po hasicím přístroji. Ruce se mu třásly. Miluju tě. Já taky. Teď už mě pusť. Stiskl spoušť. Pak zůstali jen Jan a Marek. Marek se usmál. Udělej to rychle, kamaráde. Jan to udělal. Teď byl sám. Seděl u okna a díval se do bílé tmy. Ráno bouře utichla. Stanice byla tichá. Cítil se prázdný, vyčerpaný, ale čistý. Pak si všiml. Na kotníku pod ponožkou malá černá tečka. Ne větší než špendlíková hlavička. Mravenčení. Jan se na ní díval dlouho. Vzpomněl si na déšť, na bosé nohy v blátě, na Anu, jak se směje. Vždycky tě najdu. Pak se pomalu usmál. Ten samý zlomený úsměv, jaký měla Anna před chvílí.
Tak ty si to co? Zašeptal do větru. Tak pojď, ukaž mi, jak moc si hladový. Ale pamatuj si, já už vím, jak se loučíme. Černá tečka se začala rozšiřovat a někde hluboko pod sněhem, v té staré zavřené štole, se něco malého, černého a velmi trpělivého usmálo.